tělocvičně základní školy na Klapálkově ulici pokračovala první liga juniorek ve volejbalu. Domácí volejbalový klub Kralupy v růžových dresech hostil VK Šanov v Teplice. Před zápasem byly šanovské hráčky na třetím a domácí na devátém místě tabulky. Severočešky měly dobrý vstup do zápasu, ale domácí hráčky brzy srovnaly krok. Bojovalo se urputně o každý bodík. V prvním setu oba týmy občas chybovaly v příjmu a to vedlo chybné rozehrávce. Oba týmy ukázaly vtip a chytrost v poli i na síti. Kralupské hráčky první set zvládly a vyhrály ho 25:15. V úvodu druhého setu vedly šanovské hráčky 4-1, ale dobré smeče domácí Hyklové s 20 a Novákové se 16 náskok Šanova smazaly. Šanovské hráčky kontrovaly dobře umístěnými smeči Prokupkové s 15 a Šaferové s 3. Drama vyvrcholilo za stavu 20:20. Domácí doplatili na chybná podání a tak dramatická koncovka vyzněla ve prospěch Šanova 26:24. Ve třetím setu celá řada domácích chyb umožnila Severočeškám vedení až 16:8. Kralupanky se postupně oprošťovaly herní chyb, ale na vítězství to bylo málo. Šanov rozhodl set ve svůj prospěch 25:20. Čtvrtý set vyšel lépe kralupským děvčatům, která lépe využila chyb soupeřek. Dodejme, že museli se šanovskými hráčkami houževnatě bojovat. Kralupy set vyhrály 25:18. 25. bod Kralup orazítkovala s mečařským hřebíkem kralupská Nováková se 16. Na sety to bylo 2-2, hrála se tedy zkrácená hra. Tady už hrály svoje roli i nervy hráček. Kralupská děvčata si vytvořila malý náskok, když lépe využila chyb soupeřek. Za stavu 8-6 se měnily strany. Domácí hráčky se herně zlepšily v poli i na síti a zkrácenou hru vyhrály 15:8 a tím celý zápas 3-2 na sety. V odpoledním zápase po velkém boji zvítězili juniorky volejbalového klubu Kralupy 3-0. My jim k výsledku gratulujeme.